možná už s tím máš zkušenost, ale tady mě připadlo, že zbytečně ji zase tlumíš. Ty jsi ji vyhecovala vlastně a pak si ji tady jakože zdupala, že ona se těšila, vyhecovala se, že teda půjde a zase si ji stlumila. Možná bych radši se nechala odtáhnout, vzít si nakrátko a nechat se odtáhnout. Ona jak zatím kňučí, tak je to Co je? Sedí. To je ono. Jak jo, půjdem? A jo, tak to je asi. Řekni. Hledej, stopa. To je ono. To je dobře. To je šikula. Výborně. Hodná holka. Lehni. To je vončo. Tady je, dívej ho. To je ono. To je ono. To je vončo. Stopa. Stop. To je ono. To je pašák. Pomalu. To je vončo. To je vončo. To je hodná holka. To je dobře. Lehni. To je ono, ano. Dívej ho, to je vončo. Co to je, dívej. Lehni. Dívej. Ano, to je ono. To je ono. Ještě tam máš? Jo. Stopa. To je ono. To je dobře. Hodná holka. To je vončo, ano. Co to máš? To je ono, tady je, to je Dobré, dobré.